Zdravíčko, přátelé a prdele. Zdravíčko a přeji vám příjemný sobotní večer a vítejte na dalším streamu. Včera jsme stáhli Resident Evil 3 remakeovanou na jeden zátah a dneska nastala ta chvíle. Dámy a páni, dneska nastala ta chvíle, kdy prostě musím splnit můj slib. Musím ukázat, že jsem dostatečně manly na to, abych prostě dodržel slovo. Mám, že tady ten člověk, kvůli kterému to musím dělat, je už. On není tady, že? Debíleček. Dneska, dámy a páni, musím zahrát Boiling Point Road to Fucking Hell. Ano, je to opravdu tak. Je to opravdu tak. Strašně se na to netěším. Když asi chápete. A doufám, že se u toho asi nezabijeme. Jinak poprosím předem, nenahlašujte to. Ani hrajou takové věci, jako je třeba Boiling Point. Já mám takový skurovy se vlášku. Jo, ty reklamy zrvou jak hajzl. Který mě prostě pověřil tímhletím tuhletou činností, kterou musím prostě udělat. Rozdělám se tady business drink, pánové. Pustil jsem už Boiling Point na pozadí, jak jste si možná mohli povšimnout potom. A snad nám z toho nezhoří kompo. To je tak strašně našlapaná hra. To menu, o můj ty bože. Na to trošku zeslabím, ale. Vlastně to zvukových efektů. Vlastně to zhodně. To já hudbu potřebujem. Já kvůli. Video. Je to největší rozlišení vyšší. Já se to teďka opatrně pokusím. Pokusím dostat do OBSka. Doufám, že se nic nestane. Doufám, že nám nezhoří počítač nebo nezhoří Twitch nebo cokoliv. Tohle staru s nákypem. Dobrý den. Takže to jak Ondřej přibíhání. No. Už je na to starý, ty. Jo, počkej, já to ještě musím roztáhnout, protože tady není full HDčko. Tyve, bojím se to altabovat, bojím se to jak svině altabovat, ale nedá se nic dělat. Tak, trošku to tady roztáhneme. Trošku vám to tady roztáhnu, čili ať si připadáte, že jste velcí. A, no už je to tady. Už je to tady, Andřej. Rád, že jsi dorazil, myslím, že bude moje skvělý intro, to možná ještě trošku zeslabím. Ale ta hra je totiž moc pokročila na to, abych měl na klasické nastavení. Tak. Není to ta hovadina, co hrál Smeták? Jo, je to ta hovadina, co hrál Smeták. Ještě jednou, pánové, vítejte tady. Předem vás prosím, abyste tenhle stream nehlašovali za sebe poškozování, že hrajem něco jako je Boiling Point. A můžeme začít novou hru. Obvykle vždycky na začátku toho streamu, když začnu nějakou novou hru. Říkám, doufám, že to bude dobrý a přeju vám příjemnou zábavu, užijte si to. Teďka bych tu mou klasickou hlášku poupravil, spíš něco ve stylu mějte pevnou vůli, vydržte to se mnou až do konce, nevydlabejte si oči a vydržte to. Protože tohle bude dosti humorné, jo. Jdem na to, ty vole. Ondřej, doufám, že seš ready. Doufám, že seš ready a doufám, že si užiješ svůj narozeninový dárek, ty skurvenej boomre. Protože takovýhle sračky u mě už dlouho neuvidíš. Ještě dobíhám Tarkov, WTF. Ve 13.48 bych napsal skoro, že mě dělá něco skvělýho. Lisa became a reporter while I was serving in the Legion. I was happy for her. The girl needs something to keep her busy. I figured she was taking taxis across the city and churning out 10 ways to dump your man for those mindless women's magazines. Je to zase totálně potichu.
When I was transferred to the reserves, I found out she'd already made her way through half the most dangerous hotspots in the world. She wasn't writing about guys and makeup. She was reporting revolutions in Liberia and guerrilla warfare in Nepal. So now she's in that banana republic. How many times have I warned her? But she's as stubborn as me, only worse. Yeah, this ain't the best country to have to go looking for a missing daughter. But believe me, there's worse. Pierre gave me the address of the newspaper where that editor works, the one who knows Lisa. I'll have to drop by. Maybe he knows something that can help me find her. And if he can't remember anything, I'll string him up. That ought to jog his memory a little. Wow, počkej. Haló, tady nebylo to legendární intro? Skoro, jak to, že tady nebylo to intro legendární, který známe. To je prostě GTAčko z Jižní Ameriky. Jako jo, no, to bude peklo. Kompas se nachází v pravém horním rohu obrazovky. Červený ukazatel označuje směr a vzdálenost k aktuální misi hráče. Aktivní misi změníš stisnutím klávesy O. Toto okno užívej k určení síle své cesty. Jako cíl si můžeš zvolit některý z úkolů, pátrání po líze nebo úkoly. V tom případě ukazatel tvého kompasu zrudne. A nebo si jako cíl můžeš zvolit postavu, se kterou jsi již mluvil, po případě některé z míst vyznačených na mapě. Hoši, bože, tak to je neskutečná hra. To je neskutečný, já to musím, trošku zesílit asi. To intro bylo prostě strašně potichu. Už nechápu proč, když menu nám to málem urvalo uši. Teď to zase není skoro slyšet. menu je prostě totálně přebasovaný. A jo, ono se to nezměnilo, aha. Musím dát uložit. Tady. Nechám to takhle, když tak mi řekněte co a jak. Každopádně máme naším úkolem tady nové slečinky hledat naši dceru, která prostě zmizla. Pracuje jako novinářka, pracovala tady v té prdeli. Pracovala na nějakým plácku s nějakým Pierrem. A my jdeme teďka právě za tím Pierrem. A jdeme se ho kurva zeptat, kde je naše Liza. Protože nám chybí na obrazu Monalízy. Už tady jedou ty jammy. Jammy dveřma, jako kultivovaní lidé. Nemůžeme. Nevadí. Doufám, že soundtrack je v topu. What up? To je on? To je co? To je černý Číňan, ty vole. Nevěřil jsem, že tenhle ten úkaz někdy uvidím. To je černý Číňan. Že k tomu holohlavý. Kámo. Nazdar. F1, okej. Okay. Hi there, young man. Nice to see you in my humble office. Slyšíte, jak mluví? A neslyším ani hovno, ale to asi nepotřebujeme. My name is Saul Myers. I'm looking for my daughter, Lisa. I should have known. You look so much alike. It's so horrible what happened. She's so young and talented. Jaká věc se mohla stát? I understand you were close with her before she disappeared. Can you help me look for her? Of course, Senor Myers.
I want to help you find your daughter, but you must understand that because of the circumstances surrounding her disappearance, I will be in great danger if I try to help you. Do you understand what I'm trying to tell you? Za každou cenu, že ne? Tomu, co na to mám říct? Takže chcete peníze? Dáme to takhle. I don't care what you're hinting at, but let's get one thing clear. I will get the information I want out of you, no matter what it takes. Jo, no, to troubí ta hra. If I help you, I'll be putting my own. Tak riskuj svůj vlastní život, ty kreténe, vole, urvu ti hlavu. dáme tu druhou odpověď? Dáme to první, to vypadá líp. You're gonna be in big trouble if you don't tell me the truth. And I'm talking now. I'll tell you, just don't get any angrier, okay? Your daughter is in big trouble. Don Pedro. In her head about writing something about Don Pedro. Don't ask me who that is. All I know is that he's someone no one messes with. Some call him the Black Spider. He's connected with every illegal activity in this country, one way or another. So? Your daughter told me about her plans to write something about Don Pedro. I tried to talk her out of it. I told her about how Don Pedro has had people killed for nothing. God is my witness. I did try to talk her out of it. Don't go for your weapons, please. The day she left, she went out in the morning, and I haven't seen her since. Once a week had passed, I knew it was useless to wait for her any longer, so I called Mr. Smith. I think he's the one who told you about it. Vidím. Nedrž to v sobě, pust to ven, uleví se ti. I can see you've got something more to say. Don't hold back. Ty černý smeták. Smeťa má takovou bratku. I almost forgot. Your daughter left some of her things with me. She left her car keys here as well, since Don Pedro's thugs gave her a ride there. I think you could use that car in your search. Tak. Jak se mé dceři dostala do ruky příručka na řízení motorových člunů, nauč se sám. Čemu mi bude mít, jo počkej, já jsem dostal asi nějaký věci její. How did my daughter get her hands on a learn at home motorboat handling manual? Já vůbec nechápu, co se děje. That's not her book, Senor Myers. This is a gift from our publishing house. We publish a series of learn at home guides. For instance, we will soon release a Learn at Home Combat Boat Manual. We printed a few too many copies of this one, and now we don't know what to do with the extras. Don't thumb your nose at it. It's a good book, really. If you read it, then you'll be able to handle boats like a pro. With a little practice, of course. By the way, there's a lot nearby. It belongs to someone... Já nechci mi do válečnu, já to umím už. ...teaches people how to handle all sorts of different vehicles. Nemůžu z toho ven, mě to jako nezajímá tady ty věci už vůbec. Já chci z toho ven, OMG. Stiskni klávesu O. K. To jako musím projít všechny tady ty skvělý... ty skvělý dialogy? Asi jo, že? Ty krávo, 40 až 60 metrů, kde pak je pan Pedro? They say Don Pedro has recently built a new villa, not far from our town. I don't know where it is. But Luis, the bartender at the Black Jaguar... Černý Jaguar, ty krávo, hoši. What kind of car is it? To tell you the truth, she rented the worst car possible. Well, bude nějaká multipla. Did you read her diary? No way, I don't read other people's diaries. Keca, bez tak to lurkoval, ty vole. What is this, a rock? You said it, Senor Myers.
That is a rock indeed, and your daughter was carrying it around like it was something really valuable. She bought it from some elderly Indian for an insane amount of money. He told her this legend, that this is one of the six fragments... Ty králo, já chci získat všech šest fragmentů. A pak se dostanu na nějaký místo, kam se smrtel nikdy nedostane. Co ti jebe? Já to chci. Skoro, sežeň mi šest fragmentů, tyjo. Musíme spolu na výlet tam, kam se normální smrtelníci nedostanou. Papík. Adios, señor. Adios, amigos. Por favor, muchacho. Tak. Jdem do piči s tadyma. Teď si dáme O. Jasný, takže. Úkoly. Že jdeme? Jdeme za místníma dealerama, anebo jdeme za barmanem z černého jaguára? Nebo půjdeme do Lizina auta. Budeme prvně za barmanem z černého jaguára. Jak je to daleko? 800 metrů, to jsme mohli zvládnout. Je druhým směrem, že? Ne, semka. Ten kompas funguje naprosto skvěle, tyjo, není tady nějaká obyčejná mapa. Skvělý. Ty vole, jak je to promakaný, hoši. Tak jo, vezmu vás na procházku tady tímhletím malebným městečkem. Doufám, že si užíváte tu skvostnou grafiku. Vidíte ty 4K textury. Tady prostě jo, už mě dropuje dokonce i FPSka, že jo. Aut, ty byste vidět auto, co? Myslíš, aby jsem udělal ten triček se špičatým kloboukem. Tak jo, jdem pro to auto. Jasný, prosím tě. Vyjelízím na auto. Tak počkej, pojďme si prvně pro auto. Nazdar. A k tomu barmanovi zajedeme tím autem. Teď ušetříme čas, přece jenom to hrajeme jako speedrunneri, takže musíme postupovat zásadně rychle. Není prostě čas, ztrácí čas. Funguje tady fast save, nebo něco takového. Teda fast save, ale quick save. Je relaxační muzika, nám pěkně hraje. Kde máš to? Ty krávo, hoši. Nastoupit, vystoupit, enter. Nastartovat Q. Tak to si děláš, prdel. Vypnout motor Z. Zatočit doleva doprava, změna kamery. Tyjo, tady jsou tři kamery, vole. Tady jsou tři kamery na jízdu v autě. Tak enter. Výborně. Nastartovat motor Q. A jedem. Teď si tam hodím to, tady to s těma kreténama. Jo, tady toho barmana si tam hodím. A jedem, hoši. Jak to bylo? F9? Ta hra byla uložena, to mě nezajímá. F9. Nahrávání bylo spuštěno. Počkej, čím jsem pustil OBS? To. Dobrý, nahrávka uložena, fajn. Já chci tuhle tu kameru. Já nechci first person. To je ono, tak se mi to líbí. No to je skvost, ty vole. Krásný jízdní model, lepší než v některých dnešních hrách, ty jo. No a kretén by měl být asi někde tady, ne? Ne, až tady dál? Tady to zaparkujeme. Protože tady je nejlepší možný místo na zaparkování káry. Ty krávo, co to je? Bobka. To je bobka kuřenářka. Jo no. Je hodně podobný PUBGčku. Je vidět, čím se PUBG inspirovalo. Ale tady to je. El Jaguaro Negro. Ježíš Maria. Kapitán Gomez, to je Montgomery Burns. Ty krávo. Co to je? Co to kurva? Čau.
Hi. Greetings, senor. Welcome to the Black Jaguar Bar. My name is... Ano, co? What would you like? Gin s tonikem, hodně ledu, protřepat a nemíchat. No, F5. Doufám, že tady se může řídit pod mým auto, protože my to budeme dělat. Vodka? In this heat? My respect, senor. You must be a tough guy. 2 pesos. Poslouchej, hele, debílku. Luis, I heard there's a new villa in town and that Don Pedro's made it his new bachelor pad. Počkej, my jsme na hovna. Co si děláš, prdel? Let me see 300 pesos, senor. How about leveling with me right off the bat, so I don't have to bother fixing up the decor in here? I don't go for those kinds of jokes, senor. Neither do my bouncers. If info... Jo, no, inflace je kurva, to máš rekt. Teď jsem to totálně posral, hoši. Teď prostě tu mám o 200 dražší. What did you say about Don Pedro's villa, Luis? I'll tell you what you want to know about Don Pedro for 500 pesos, senor. Ty vole, auták je tady taky. No potěž prdel. Totálně nejlepší hra na světě, už jsem z toho totálně v píči. Hej Ondřej, mám mu dát 500 peněz? Řekněme, jestli mám dát 500 peněz. Řekni mi, jestli to mám udělat, já úplně nechci. Já úplně nechci, tyjo. Ne, buď tvrdý hok, dobře. Už mi to řekl, já jsem hlavně udělal ten svůj očo, tady. Well, if that's your decision, senor, then how about a drink? Ty vole, tak to nejde, ale jako koukám. What did you say about Don Pedro's villa, Luis? I'll tell you what you want to know about. My mu ty peníze prostě musíme dát zmrdovi. Známý Bůh na neomezený benzín. Nice. Všecko vyzkoušíme. So, Don Pedro has recently built himself a new villa to the east of the town. Let me show it to you on the map. Oh, so, Bundun ducha dušapo. Co to kurva je za jméno? Lived in this town, not far from here. A yellow building, second floor. Perhaps he can tell more about it. No nic, měj se krásně. Ne, počkej, já se mám furt zase ožrat. Víš do prdele, Luizy. Já nemám na tebe čas, Luizy, musím hledat dceru. Já ty hry jako beru vážně, já se nemůžu ožrat hnedka v prvním baru, do kterého vlezu. Měj se, Luizy, kámo. Bylo to s tebou příjemný. Hezký podnik, hezký název hlavně. Dobrý, můžeme jít. To byla Stilovice, já jsem četl Slivovice, jak už to vyautismovaný. Hej. Krávo, inventorář, vylepšení. Cože? Můžeme vylepšit Deagle? Co ti jebe? Jdem za tím architektem se podívat. Jdem se pát za tím architektem, hoši, kde jsme nechali naši káru? Where is my car? F9 a plyn na kolečko. To si mám jako přebindovat v nastavení. Takže mám dát jakože tady kolečko. Nebo počkej.
Rychlé uložení F7. To je důležité, musíme použít. Jo, no to je docela vtipný. Co dělá F9? Kamera vlastní pohled, OK. Tak počkejte. Dáme si teda save? Ne, to není save. F5. Čím byl ten save? F7? Jo, dobrý. Tak. Čo, to nefunguje, ne? Tím kolečkem. Já jsem si to asi neuložil. Kolečko myší dolů. Počkej, já mám puštěný nahrávání, ty vole. Aučáku, jak jsi to kurva udělal, ty zasraný hackere? Zde to mě to nejede. Já to měl rozbitý celý. Jsem nějakou, vole, ty krávo, ruky je tady, dobrý den, ruky bazuky. Ruky dohrál ten Nightmare. Každopádně čau čau. Jsem přes chvilku došel z práce. Kdyby jenom dohrát, jestli tam byl na jeho výkonu. Počkej, co jsi udělal? Co jsi udělal, ty prasáku? Řekni mě to. Co jsi tam vymyslel? Jinak, já tady teďka hraju jednu naprosto úžasnou hru, kterou musím hrát díky panu Skudovi Sedláčkovi. Mám 32, ty jsi máš se všechny achievementy, jo? Dobrý prasoknír. Ty krávo, čum to na toho Swagera. Infinite Rocket Launcher je OP? No, tak to se nedivím, já jsem se chvilku díval, jak jsi to procházel. Jsem šel do práce. Jako je to dobrá prasárna. Adios. Hasta luego. And if you change your mind. Ty Masaryk v exilu? No, no. Don't hesitate to pay me a visit. Free of charge. Hasta lungo. Cože? Já taky bych si dal nějaký lungo. Já taky jdu, no, zítra znova. Neuděláš nic prostě. I'm here for something else. I wanted to ask you about the villa that you recently built for Don. Já prostě nechápu, proč to. Proč to prostě je tak potichu strašně? Jako ty vole, jak to člověk má čerstvě v muzzle memory a neřeší munici, tak se mu to. No však jasný. Když to prostě neprocházíš. A nebo jakoby, když to nehraješ na poprvé, když jsi prostě všechno projít, vidět každý roh. Procházet prostě každou možnou věc, abys tam měl ty panenky a všecko. Tak ten čas se ti prostě strašně zkrátí. Ale zkusíme to někdy, já mám teďka pondělí, úterý, středa mám prácu, ale pak tam mám, myslím, že nějaký dny volno, takže to dáme. Kecej si a mezi tím přeješ o příběh, promiň, omlouvám se, jdu to feelovat, hoši, omlouvám se. Takže, blbečku, co mi řekneš? To mi můžeš říct o vile Dona Pedra.
Je to překrásná ve dokonce nejkrásnější nežli všechny mé ostatní projekty dohromady. Na tom projektu jsem pracoval skoro půl roku. A abych byl upřímný, inkasoval jsem za něho v skutku slušnou sumičku. Vili je luxusní bazén, Don Pedro tam tráví většinu svého času, kdy sleduje ty americké televizní pořady. Celé místo pak hlídá její po zuby ozbrojení strážní. To je nějaký Far Cryovský postav. Hele, tohle je podle mě taková jako Lidl verze Far Cryu. What can you tell me about Don Pedro? Don Pedro? Now that is one shady character. I'd certainly rather have him as my friend. To je stalker z Jižní Ameriky. He's an imposing presence around here. Ještě zjistit, jak mám udělat ten book, jo? Já to musím zkusit pak. Cast his shadow over everything. Sometimes I think his power here is truly limitless. Jinak ruky, pak zkusíme ten Resistance, baj se srstkou. A je nějaká akce. Jako já to měl na scroll na kolečku nahoru a měl jsem tam, jako to vedle, že nevím. Tak to počkej, to zkusím ještě jednou. Zkusím to ještě jednou. What can you tell me about the area where Don Pedro's villa is located? Nikdy znovu. Nedivím se. Pohled nahoru prostě bere dech. A ta džungle kolem, už jste viděl řeku? Je to překrásné. Vila je postavena na kopci osamělé hory, odkud slíží do džungle jako obrovská socha vládce, jako samá matka příroda. Na překrásnějším místě ji už zkrátka postavit ani nešlo, v skutku ideální místo. Tohle volno Resident 3 mě rozbilo. Jaký volno myslíš? Jo, takhle, já jsem si nepřečetl to, co jsi psal předtím. Jasný, hele. Můžeme se kdykoliv domluvit, jako to jako nějak nespěchá. To mě asi celkem jedno, když jako stejně ten Resident jsem si nekupoval kvůli tomu, aby jsem hrál nějaký mulťák, nebo prostě, I know. There was something else I wanted to ask you. You probably know every nook and cranny in that villa. I thought you might be able to tell me how to sneak in there incognito. Svět to přidá na jeden zátak s vedlejšíma questama, no zase posral, ne? Řekneme, že jsem světoznámý konstruktér těch nejkvalitnějších bezpečnostních zámků, sejfů a tajných dveří. The fact that I myself am a world famous engineer. To určitě vyjde. Já jsem mu řekl, že se tam chci nepozorovaně dostat. Dialogy jsou mega namakaný. Počkej, on je jako odsuzuje? Seňore, vy rozhodně nevypadáte na někoho, kdo se zabývá psaním vědeckých pojednání. Dobře, dostal jsi mě, kámo. Rumor has it that Don Pedro was the last person to see her. I don't think his guards will let me pass the gate to see him. You understand my predicament. I don't know why, but something tells me I should believe you. Umím to s těma lidma. Já prostě mám tu znalost, Zoši. Já znám tu psychologii, já vím, jak se vyjadřovat. Já vím prostě, kdy zatlačit a jak zatlačit, aby mě lidi řekli to, co potřebuju. So, if I were one of these secret passages, where would I be? Takže pozor, tajný vchod. Nejprve tady máme hlavní vchod, pochopitelně. Kousek od hlavní brány ve zdi, kterou je obehnán celý pozemek, se nachází boční vchod. U řeky pak najdeš malé přístavní molo. A nakonec vchod ze všech nejtajnější, který si naprojektoval samotný Don Pedro. Myslel si, že o tomhle vchodě nebudu vědět ani já, ty krávoši. Půjdeme tím tajným vchodem určitě. Prozradí nám jeho polohu. Yes! Za 5000 pesos. Mhm, 5000 pesos, to určitě máme. Kolik je 5000 pesos? Jedno peso
Ta, počkej, to je nějak... Pesa jsou jakoby přepočtu naše koruny málo, ne? Nah, I'd rather keep the crawling around underground to a minimum. I'll stick to the entrances above ground. Whatever you want, 5000 pesos. Either way, we won't be able to get past this henchman. Hmm, tak to zkusíme přes to přístavní molo. How do I get to the river jetty without being seen? On a boat, of course. Dostaneš místo pesos třeba kadidlo, co? Because the jetty is just as heavily guarded as the gate, and you'll need all your strength if you wish to face them. Jak moc špatný je tady střílení, hoši? Jak moc špatný je tady střílení? Ty dokáže vystřílet tak 500 lidí. What about the side door? Well, upsi spít od dealera pod mostem. Kurva, můžete mi říct? Jak? Mám získat tolik peněz, to jako asi musím dělat nějaké ty questy za prachy, ne? Aby jsem si tohle mohl dovolit. Takže prostě jako není cesty, mě chcou říct. No tak já myslím, že jako adios amigos. Tady jsme skončili. Tady se jako není o čem bavit, kamaráde. Tady jako ne. Tady to jako neprocne, jo. Takže očko si dáme. Zkusíme jít za dealerama se podívat. Dobře, skuro, dobře, hned to bude. Kde mám auto? Uši, kde jsem si píchl moju káru? Tady. Díle tam je až v noci snad. Ty krávy, jste takový speedrun masteri tady téhle hry. Díky za informace, já stejně nastupuju radši Ečkem, takže. Takže počkejte, hoši. Je to tady. Už je to tady. Ovládání. Před nadstavem, počkej, ne, drž hubu. Před. My si to dáme normálně na Včku, jak říká auták. Dáme si šipku. Dáme si myš, nechci nahoru. Myš kolečku nahoru. Mám to aktivovaný, že jo? F9 máme. Jsi prostě špatný. Hoši, vy mě tady vůbec nedáváte, vole. Dobré ráno, čuráci! A kurva. A dobrý den. Dobrý den, Fibet, moc krát děkuju za hosta. Nemáš kolem sebe auru velkýho péra? Děkuju moc zase, Fibet, děkuju. Mám pocit Rammsteiny, jako není problém, ale teďka mám tady hraju zdejší vypalovačky, tady téhle bomby. ta hra je strašně vymakaná, ty vole. Ach jo. Dočas jsem se to zase nechal ukecat, hoši. Je život toto. Je život na vysoké. Já jen se pojat za tím kreténem. Je to dobrá mapa. Řekl bych, že se v ní
Čekaj, já jsem říkal host? Jsem říkal sub, ne? Já jsem po práci, ty ve mě jebe. Tak dík za sub. Dík za sub, brácho. Mě trošku jebe z té práce už, jak jsem tam dneska byl. Dneska to bylo docela náročný, tyjo. Samozřejmě. Oni věděli, že prostě se snažím hrát tak skvělou hru. Mi to dneska udělají náročný, abych prostě nebyl na to ready. A je. Co to je tady? Dobrý den, já jedu, jo? V pohodě. Papík. Dobrý den, Smeťo, nazdar prcinko. Proč mě tady furt vyskakuje to? Proč mě tady furt vyskakuje něco, nějaký zvuky Windowsu? Zkus kolečko nahoru, když jedeš. Drž tlačítko na chcípnutí motoru, jezdíš zadarmo. Na chcípnutí motoru to bylo Z-ko? Z-ko to bylo, nebo ne? Stop cheating, ty, co se tady děje? Ne, počkej, já zatáčím myšou. Prostě jsem si vyrazil na houby z lesa. Co se děje? Co se děje, hoši? To zatáčení myši je... Čo to je na to? Sorry, jsem dostal záchvat teďka trošku. Kde jsou? Já jdu nějak blbě, ne? Brci už taky zkoušej drifty, počkej, kam mám je do píče, na druhou stranu. To tady je mapa, nice. Já jsem byl dezorientovaný, oni mě nenechali se soustředit. Musíme jet na tady tu stezku odvahy. Běžně lootovat zbraně, tak počkej, už jdu. To je online, ne kámo, tohle je taková totální volovina. Počkej, tam nejdu skoro, to jsi posral, ne? Tam nejdu ani za hovno. Tam instantně chcípnu. Tam se jenom ukážu a hnedka chcípnu. Tohle je hra, která je možná stará jak my Freebets. To je možná náš ročník, kdyby tady tu hru vydali. Ach jo, to je fakt strašná hra. Počkej, dneska to berte ten stream tak jako trošku s rezervou, jo? Dneska prostě jako... Jo, rozumíme si, jo. Dneska to prostě nebude úplně volno, dneska to nebude standard. Ty krov. Dobrý den, pane Valgren. Původní datum vydání 20. května 2005. Tak. Tak řekl, že to bylo tak leta páně 98, kdy tady tu hru vydali. Tak ne, no. Doufám, že tě sežere kobra. Jenom to ne. Nějaká užovka. Přeskám, čo? Zatáčej myši, dobře. Počkej, já musím držet tohle to. Počkej, nedržím kolečko na myši. Skurva, nejde to. Počkej, něco mi napadlo. Myši, počkejte. Ondra Knigr. Ono to nefunguje. Co to nefunguje? Já jsem chtěl to. Já jsem chtěl řídit prostě bez držení. Jednou rukou jsem chtěl řídit. Kde to jsme? Don't shoot, I'm with you. The reinforcement. What up? Už jsem v 6 hodinách z 9 příběhu toho Shadow of Tomb Raider. Ale tak Tomb Raider na hard, to není žádná výzva, tyjo.
Ty tam jenom skáčeš. Kdo je ten dealer tady? What up, my man? Oslovit, mafián. Dobře, dobře, omlouvám se, příteli. Čus, brácho, jak to jde? Bro, what's cooking here? Get away from here. I don't want to see you here again, huh? Guy. To je ale otravný člověk, ty jo. Ani si s náma nechce popovídat. Myers tady vole dojel. Hej, ona je noc, ty jo. Tuč. Mafián. Dubbing 10 z 10, ale já jsem možná rád, že to ani neslyším. Kde je ten dealer, hoši? Kde je kurva ten dealer? Jsem na místě. Pane dealer, kde jste? Narazíš v pondělí v 17.00 na ten konec. Přepsal ses? No, aha. Ale v pondělí jsou v práci. A v 17.00 už možná budu doma. Pokud je kurzor nad předmětem právě... Já to si vezmu. Co můžu vzít? Můžu si vzít židli? Dobrý den. Hledám tady nějakého dealera drog. Po celý rok, seš dealer? Ne, to je mafián. Sakra. OK. Pojď, stavím se, brášku. A toto vypadá jako nějaký... Ne, mafián. Tady je zdravotnický kříž, tady určitě bude dealer. Tak ne, no. Doktor smrt, ty krávo. Že by měl pest jednou držku, jak ten borec předtím. Pane doktore, nechcete si sednout? Pane doktore. Nebo nemáte křečák, nechcete se usadit? Co? A někdo střílí? A nic? Ultra Nightmare? Ale Ultra Nightmare to ty vole, Ultra Nightmare máš až po dohrání na Nightmare, jo? Takže prvně musíš Nigatmare. Co to je? Danger High Voltage. Doktor Mengele, jako má takový trošku brailky jak doktor Mengele. A tady jsou zbraně. Dobrý den. Dobrý den. Cože co? Nemůžeš být tak blbý, abys si ho v tom velkém baráku nenašel. What? A já někoho hledám, já vlastně hledám toho dealera, já ani nevím, co tady dělám, já tady tak jako chodím. Dívám se na kluky, jak tady spijou. Mně se líbí kluci, co spijou. Mně jako stačí pozorovat tady tu hru, jo, to je jako... Myslíš v tomhle tom velkém baráku, že někde je? Mafián? Tady není nikdo. Mafián, tady je Don Esteban. Přeju hezký den nebo zdravím vás, Don Estebane. Hello, Don Esteban. Ah, it's you, gringo. Well, come on in since you dropped by. Pane Estebane, slyšel jste? Don Esteban, what have you heard about Donu Pedrovi? Jste přece kolegové nebo tak něco? Aspoň se to říká. Of course I know old Pedro. Those days. We worked together for quite some time. What do you want with him? Nějakou schůzečku si sjednáme. Jsme pojišťováci. To není Escobar, to je Esteban, jo? Esteban. To je jako Estebák. Don't forget, arranging a meeting like that
Takže on po mně chce nějakou službičku a ještě to chce jako zaplatit, skvělé. Pohlížím se po nějakým riskantním kšeftíku, hoši. Máme nějaký riskantní kšeftíky tady k dispozici. Just like all the gringos, looking for some easy money, huh? Well, you have come to the right place. That is. Vydělávat si proléváním krve a užíváním adrenalinu. Hele, myslím si, pamatuješ? Ježíš Maria. Easy. Prachy jsou prachy, hoši. Je úplně jedno, jak k ním přijdete. Toho Duma si klidně zahraje, ne nějakou tu Ultra Violence, nebo i ta Nightmare se dá. Kde mají roušky, tady seš vole v Jižní Africe, tady teda v Africe, v Jižní Americe, tady se roušky nenosí, tady se korony prostě nebojujou. Na učáku, ty vole, ty jsi taková piča skurvená, jak si to můžeš pamatovat? Teď nevím, co... co přesně mám udělat, doufám, že se to netýká pleti, plantáží z STK, cože? What exactly is this business? I hope it doesn't involve weeding STK plants. Jay? Don't worry. So, this is a good chance to use your skills. Government forces have somehow got hold of certain documents that might do me real harm. You have to get me these papers before they leave the base. I'm afraid I'm not. Okay, pane Valgrind, mějte se zatím. Mějte se a množte se. A ty francouzák musím udělat trošku jinak. Tak, až ty z toho spadl mikrofon. Jo, to bylo, ježišmarja, hoši, běžte do piče. Ale nevím, jak ti mám ukázat rychlovku, ale ty jsi taky z Němčic, takže... Znáš to, ne? Tyhle už ne, já už to nechci znova dělat, hoši. Vaše uši budou bolet. So easy, my men would have brought me these damn documents ages ago. Tebe musí ženy milovat. A co to pro chlapci? So bring the documents to me and that arrogance of yours. Tebe teď bude bolet, až budeš dělat tento quest. A je. Mám přinést nějaký dokumenty, hoši. Feels okay, man. To bude nějaká strašná stealth mise určitě. Ty rozhovory jsou dlouhý, no, ještě že je vůbec nevnímám. Kom střílíš? Hey man, what are you shooting for? Yeah? You don't understand me? Yeah, man? Hey man, I'm talking to you. You don't understand me? Asi kvůli tomu nepůjdeš spat? Já nebudu hrát dlouho. Já nemůžu hrát moc dlouho zase. Vyspí se v autě, jak se spí v autě? Já bych řekl, že asi úplně stejně jako... Kufr? Rukojeď? Píčo, mám nůž. Nasedni do něj. Máš dvanáctky? Já to nemám, to já mám bohudík osmičky klasický, ale... Ale i tak. Ty tam musíš fyzicky být a není to úplně sexy. Zlatý podnikání, držte si to, musí to někdo dělat. Jasný kámo, mějte, čau. Jo? Pokud se cítíš hodně unavený, můžeš si na chvíli dřímnout. Jak dlouho budeme spát? Dáme si takovej průměrný spánek Čecha? Nebo dáme... Standardní 8-hodinovku, kterou si moc lidí nemůže dovolit. Dáme si 8-hodinovku. Dáme si prostě 8-hodinovku v autě. Máte ten pocit, když prostě jedete
jo, jedete třeba z té 12 jak auták v noci, prostě už prostě cítíte, že jste 20 minut od baráku, ale prostě máte ten pocit, že už to prostě nedojete, že si musíte chvilku zdřímnout a prostě zajedete někam a dáte normálně na 20 minut tvrďáka v autě. 8 hodin. 8 hodin uběhlo hoši a my můžeme jít na úkol. Jinak, co máme teda všechno za úkoly? Máme ukradní vojenské základy dokumenty. Máme jít za Augustem. Prostě máme ty vole haslit nějaký love. Prostě máme vydělat love. Aby jsme byli bohaté vole Saul Myers. Přejdu na kalbu autem, vyspím se v autě a ráno dojedu dom. To je docela sen, že? To je docela jako dream life, bych řekl. Je to na ten způsob žití. Že ta hra je normálně tak náročná, že ani ten devítkový Ryzen to neutáhne na 60 fps. Hra je prostě mimo prostě naše vybavení, jo. To prostě neutáhneš. Mám takový pocit, že teďka jedeme do nějaké divočiny, to není ani na mapě nakreslený. Teďka bude těžký Welcome to the jungle, bitch. Zase jak devil projdeš bránou, a co? Myslím, že mě zajímají nějaký závory, kámo, prostě VTF, já jsem vyrůstal v divočině, já prostě si nemůžu chovat jako obyčejný člověk. Já jsem vyrostal s opicama. Já jsem skákal pod stromek jako skurvený Tarzan. Chápu, Morava, přesně tak. Nevím, jestli tady ještě je Ruky, ale Ruky je taky z Moravy, jo, takže... Teď je nás tady víc. Počkej, můžu tam jít? Vláda. Můžeme jít autem. Já jsem na ně vytáhl nůž. Borci prostě otevřeli bránu, hele. Počkej. Otevři mě. Dík. Don't shoot, I'm with you. Slyším denně. Cože? Jak. Toto jsem viděl u Smetáka, tenhle úkol. Teď ten barák si pamatuju. To jsem bohužel viděl už. What up? Jo, to bylo nějaký lékárničky určitě. Ty králo, ten se teď... No jo. Na každého to občas přijde, prostě občas aj prostě v pracovní době. Každý prostě občas potřebuje provětrat svýho kufulinka. Jo, o tome. Tady nějaký injekce. Nějaký sypání jsem tady našel. Jo, vím, že můžu vzít postranou nejsilnější injekce. Nice. Bude pořádná syringe. Pro sebe bodneš a budeš hnedka velký. Počítač. Co tam je? Židle. Voják. OK, odkliknu to hnedka, až to tam bude. Ten tady má ty vole hotlinku, tady volá babám vole z toho, ze zakačku, slikačku. Dobrý den. Voják. Potkám tady něco jiného než toho vojáka. Asi ne, co? To je karambit Doppler. Kde tady máš? Přední injekce. A ne, pane chirurgu, nechcete mi říct, kde jsou ty dokumenty. Něco mi říká, že v tomhle domě asi ne. Jen taková věc, uloží si to, já jsem si to ukládal, já jsem dával F7, když jsem vlezl do toho domu, neboj se, já na to myslím, kamaráde. Já na to myslím.
Myslím, že bys měl jít do tohohle domku. Zákaz zbraní, jo? Když tady ty lidi popícháme, to bude asi OK. Ale ten má roušku. Pěkně. Ajajajajajaj. Kde to máš ty dokumenty, ty blbečku? Mám tě zabít? Což ho zabijeme? No, já už nemůžu. Sakra. Potřebuji nějaké informace. Já něco zkusím, hoši. Tak. Jsem udělal. Co se stalo? Jsme v pohodě? Doufám, že jo. Myslím, že tady ten borec u sebe má ty dokumenty. Asi ne. A je. Myslím, že jsme něco rozdělili, hoši. Nějak moc akce tam je. Jdou po mě střílet? No budou. Kurva! Ne. Tak počkej, načtem to znova. Rychlé uložení 3 nebo rychlé uložení 1? 23:40. Zajdi do extrému, já nebudu nikam zacházet. Asi to pěkně savenu znova. Teda savenu načtu. To je chytka. Nazdar Gringo. Zbraně, potřebuji zbraně. Já bych chtěl nějaký discount, třeba nějakou studentskou slevu by mě mohl dát. Tak kolik to máš, bráško? Cena 1300... Co ti jebe? To je drahé jak svině. Tenhle ten člověk je drahý jak svině normálně. Tímhle tím zmrdem obchodovat nechci. Dobrý den. Je tak strašně strašný, ty vole. Ta hra je tak strašně strašná. Když tady tohle zabiju, tak to bude špatný, že? Get out. Hey soldier, where's the base commander? He's here in his office. The room with a small patio. But I think he'll kick you out, gringo. What's going on around here? And just what might you need? Já to musím zjistit, hoši. Smile. You haven't eaten lead yet. Já jsem na těch bedničkách a je to trošku potichu. Já to pořádně neslyším, tady ten krásný voice. Počkej, až ti skočí do menu, jo no. Take care, soldier. Tyjo, to jsem možná přehrotil moc. Dobrý, takhle to nechám. Jau. No hele. Nevím, jestli je to dobrý nápad, ale uděláme si to stejný, ne? Počkej. Jak to, že mám 6 životů? Co? Tak počkej, to musím načít znova.
A musím si to zase zeslabit, to strašně, já nechápu ten zvuk. Dobrý den. Ty vole. O kurva. On je na speedu, hoši. Borec je normálně na speedu. Použil tu injekci. Takhle. Dej mi to všecko. Nemůžu použít brokovně. Jo, počkej, musím zadat množství, potvrdit. Nice. Mám broku. To jsme docela v prdeli, jo, jako. Nejsilnější injekce, boom. Nice, ono to hituje. Typ jak v CS-ku. Action is coming. Jsi v té hře tak dobrý, si píš. Zupa landing, kde jste hoši? Easy. Easy. 10 životů. Ty vole, on mě háže hečko. Jsem. A nemůžu trefit, ale. Můžeme odsud prostě zdrhnout jednoduše. Ty krávo, to je tak strašná hra. To se nedá. Musíme ujet, jo. To úplně nepůjde, hele. Necháme si to auto tady. Tome. Ej vole, proč to má tak skurvený zvuky, to se nedá. Takže jeden, musíme to teďka klačnout, čum. Dívej. Tak. Dostal nás. Držte piču, vole, kreténi, skurvení, vole. Nejsou zvědavý na takový rady. Vůbec tomu nerozumíte. Já už nemůžu, ty vole. Zatočím kolečky a odletím jak Harry Potter. Tam ho chcípni, dík. To je lehká vesta. SOIAM, to není GTAčku, jo. I když SAčko bych si zahrál. Jo, počkej, jak to střílí, to je burst. Tu krávu. Dobrej burst. Dobrej burst, hoši. Akorát ty nikoho nezabiješ.
Pojď, ukaž mi ten Dark Souls roll. Hej, pojď sem. Hehe. Ježiši, už mě si to strč do prdele tu tvou nápovědu, kurva. Asi nemůžu lootovat, co? Není to dobrý nápad. Action is coming. Ty proč mě? Proč mě zase najednou vypadl ten zvuk? Já to nezvládnu, tu hru. Najednou je to, vole, potichu. Já už nemůžu, ty vole. To se nedá. Cítni, vole. Jdem, enter. Easy. Dívej. First try. Zaduj to a už se, brácho. Dívej se na to. Lehké jak nic. Zkus se na to, že se spoduje elektrikaci. Kurde, já tě tak strašně nenávidím. Největší čurák, vole, který jde vnikl. Jak on to bude strašný. Do čeho jsi mě to namotal, ty vole. Jsem to s jedním životem, kdybyste nevěděli. One HP clutch. Normálně prostě Windowsu se nelíbí, že tu hru hraju, to jako něco vyskakuje. Doktor jsem tě fixl. Tyve, kež by byl jak Dark Souls. Kež by to byl jak Souls nějaký. Ach jo. Zlatý Doom Nightmare.
Už jsem tady, kundy. Zabrzdí, vole. Ečko. Nech mě projet, co? Nechám tě projet. Uklidni se. Chceš podřezat? Don't shoot, I'm with you. Nazdar, kreténe. Here are the documents, Don Esteban. Everything you asked for. Excellent, Gringo. Here's your money. You're not the fool I thought you were. Gringo pro nás má další úkol, hoši. Don Estatrabant. I wouldn't mind making a little money. You really took your time with those documents. Now our courier's been taken hostage. They've taken him and a huge stack of STK adrenaline. Z várku adrenalinu STK. I need him here. Go get him. Žádný strachy, šéfe. Don't worry, boss. I'll have him back here before you know it, and the feds won't know who bit him in the butt. Yeah, you're a real Superman. You're all real heroes until it starts getting nasty. Let's get going. Time is money. Díky, pane. Díky. To je ještě, jdeme na další question. Questioning. Je tady nějaký ten zdravotník nebo tak něco? Úplně se s tím jedním životem a nula armorem necítím živej. A je tady v té oblasti někde ten doktor? To je nějaká budova s tím křížem. Tady. Doktor Zmrt tady je. Jo, to je vlastně ten, jak jsem mu hodnotil ten facelift. Jo, toho si pamatuju. Nazdar. To je docela v pohodě, borec. Dobrý den. Afternoon, doc. Hola, gringo. Říkají mi doktor Smrt. To je prostě něco, jak když řekneš, jak se jmenuješ na Steamu, a tak normálně, pan světa. Můžete mě zbavit mé závislosti na alkoholu? Víte, jak vyléčit díru po kulce? Hey, do you have any meds for sale? Maybe you'd like your face changed too. We can do total makeovers, new identities. Tak, a kolik to máš za kilo, ty píčo? To ses posral, ne? Dávka adrenalinu. Počkej. 20%? 20% je za 98. 15% je za 48. Tady doktorovi Smrťovi to nějak nevychází, ne? Ne, tak vole, prostě, jako co to má být? Hey, do you have any meds for sale? Maybe you'd like your face changed too. We can do total makeovers. New identity. Mám zabít toho doktora? Ne. Labá injekce a furt máme... Já jsem si dal jako tu injekci a máme furt 13% života. Do 13 životů. Přední injekce. 14 životů. Jak to mám? Aha, takhle! WTF? Co ti jebe? To tak to jako funguje? Tak to mě opravdu nenapadlo. Co to?
Armor dolů doleva. Jo, tady. Ne. Čo mrám na tu hru, bude skurnou. Ach jo, mě není volno, hoši. Jsem ho teď právě přejel. Jsem toho borsa teď právě přejel. Víte, co to znamená? To mám jako teď jako dělat s tím. Sice jako pojedeme teďka dost daleko, ale 70 km bylo. Já si myslím, že už ty hry jsou dobré. Jo, no, to bych mohl. No, rada by spíš byla jako nepřejíždět lidi v mafiánu, to není úplně dobrý. Já prostě dojdu z práce a relaxuju u téhle té počítačové hry. Ach jo. Život je life. Mimochodem, přijít těch přestřelkách, kusím ty budu vyjádřit tři let na tebe. Skvělý. Ještě štěstí, že já nezastavuju. Já jako jedu. Já prostě jedu straight ahead a piči. Život je jako bomboniera, nikdy nevíš. Kterou čokoládu ochutnáš. Jako doporučuji ti neochutnávat určitě čokoládu s příchutí, vole. S příchutím do tohohle, bodu varu. Don't shoot, I'm with you. Už jsem tady. Už jsme tady zaspánové. Jo, počkej, špatný dveře. Kačka, já to hru zeslabím. Já pokecám tady s týpkem. Já musím mluvit potichu trošku. I wouldn't mind making a little money. You really took your time with those documents.
Now our courier has been taken hostage. They've taken him and a huge stack of STK adrenaline. Dokud nás STK nerozdělí, hoši. I need him here. Go get him. Don't worry, boss. I'll have him back here before. 100 pesos. U policie by si měl jeden quest asi 200 pesos. OK. Asi jsem se rozhodl dobře, hoši. Mafiáni jsou cesta. Mafiáni jsou vykoupení. Tak jo. 9,4 km. Co ti jebe? Co ti jebe? 9,6 km. Tam pojedeme tak půl roku tady s tímhle tím vytuněným autem. Hej, autáku, jakže byl ten tvůj cheat na nula benzínu? Jsi to uložil se, Ondřej? A co to myslíš? A jak tady to bylo, ale... Bylo to zet... já jsem to zase zapomněl, co to bylo? Zderník? Ne, to je brzda. Zderník je brzda, vole. Čeká nás docela dlouhá cesta, bych vám řekl. Ale vláda. Ale benzínka. Ty krávo, to je šelka. Dívej, tady nějaká benzína. Mám házet med, jo? Ok, tak pak koupím. Vidíme vykrát benzínku, oči. Nějaký vedlejšák asi. You're looking for some specialty work? Maybe I am. So what is it? There are employers around here who need pros like you. Every employer's different. Each has his own quirks and pays according to his own moods, but they usually pay well. So, who would you prefer to work for? The government, the guerrillas, or the crop barons? Drogové barony. The government. The RTN 25 base colonel was looking for. Počkej, to jsem nechtěl. Když jsem klikl na ty drogové barony. Pěkně, no. They said there's a base somewhere around here, a guerrilla base. Supposedly nobody knows about it, or they just pretend not to know, you know. The base has got to dig in and build, but still stay undercover. Už mě furt někdo vyzvání, kurva. Nemám čas. I reckon the crop barons pay a lot more than the others. Yeah, you're right about that. Don Esteban pays well, but he's a rare psycho. His base is to the north from here. There's an airport and plantations. No, pan botanik, ty vole. Pan botanika je to hlavní zahradník Dona Estebana. Hey, just try not to piss off Don Esteban too much.
Tak papík, okay, díky kámo. Díky, díky za informace. Kup si jam, se posereš, hoď to mezi lidi. To zní dobře. Nazdar chlape. Hi. Hey, ahoj. I'd like to buy something in your store. Take a look. 10 benzínu, za kolik máš 10 benzínu? Za 31 korun. 10 benzínu za 31 korun, to je lep, to je dražší než u nás, ty vole. Tam tady jsou to ty pesos. Koupil jsem si 20% benzínu na dlouhou cestu, oši. Já teďka s tím dokonce nemůžem ani jít rychle. Dobrá stračka. Tak to do toho mrdnu. Vypnout motor je zesku, říkal jsem to správně. Já mě zajímá, jak tam ten benál jako dám. Centrál, vidím ozbrojené osoby, co ho? Pravo dole. Jo, tady, už to vidím. F4. Nice, máme benál, hoši. Let's go. Jak jsem tam zase dal tu mapu? Já nechci ten... Jak jsem to udělal předtím, že jsem tam měl takovou tu přehlednou mapu? To je pěkně na hovno. N? Ne. X-ko? M-ko? A, tady. Měli nějaká helina. Já totiž neslyším, co se v té hře děje. Já si to nemůžu zjistit, že jsem zbudoval celý barát. Sluchátka nemím používat, to mě na to seru. Jak počkej, co tam mám kurva? Aha, si říkám. Já si říkám, že mám nějakou špatnou hru. Takže špatný úkol. Já si říkám, že to je nějak moc blízko. To bych jel nazpátek. Teď mě budou chtít zabít? To je vláda, to jsou v piči. Mě budou střílet, bych řekl. Nic, ale já jedu. Já bych asi radši jel. No jako nedivím se, Smáťo, svým stylem gameplaye. Já skoro nerad... Nerad ti to říkám. Co to jako má znamenat? Breakpoint. Dostal jsem breakpoint. Aha. Slabý počítač, to nerozjedu, no. My jdeme dále, cesta do pekel. Jsem rád, že to, že mám uložení, víte co? Prostě 008.
Vem to lesem, já tam chci dojet, ty vole. Jo, díval jsem se, no, na kalové, no. Díval jsem se na kalové, nehrála Hellblade, no. Proč to vypadá trošku přirozeně, no. Jo, ten Hellblade 2 bude super. Mě to hrát z Hellblade 1. Nebaví tě to, ta hra? To by se to celkem líbilo. Hra určitě jako spadlo mi to takzvaně, dostal se mentální break. Dostal jsem mentální break. Dobrý rozlišení. A jo, to je ve okně, ty vole. Pěkně. Počkejte, já to fixnu. Jo, protože já totok. Já... Já jsem měl totok, já jsem měl display capture. A ten muťák v CVčka je skvělej. Měl za 1,5 hraní skoro 1k kilu. Jsi musel dobře fetit, ty vole. Takže hoši, tady to musíme teďka rašnout. Tady jako no fear, hlavně mi nám otevřeli. Což nám otevřeli, když nás jsou zabít. What the fuck. Protože ty máš teďka smrtil ten nový monitor, ne? Ty jsi strašný zabiják s tím určitě. Asi bych to měl taky zkusit, co? Jo, počkej, ty myslíš ten klasický multiak, co je u toho, jo? U toho nejnovějšího, co teďka vyšlo. Jo, chápu. Jak tam jsou třeba ty dvojky, že jo, a tak. Jdem tady spodem nebo vrchem? Je zase vláda, tak to radši jedem. Když je to vláda, tak to radši jedem. Já bych to vzal zkrátku, ale já se bojím, že zkrátku tam nebudem ani to. Ani za týden, protože to auto někdy zase kde bude v piči. Je tady toto. To přesýpací hodiny. Odpočívadlo tady. Tady kup džem. Hned tam jdu. Jestli tam mají džem. Určitě si nabídnu. Kupík hodně, ok. Vystup, píčo. A volám píča. Hello? Don't yell, I hear you. So, now you hear me. And when I asked you not to let Lisa go to Bolivia, did you hear me then? Myers, where's my daughter? I don't know yet, but I got a lead. A lead? You have a lead. Já si tam musím dát ty sluchátky, já vůbec nic neslyším. Občas to řve strašně. Vůbec nevím, o čem se bavit, protože jsem to absolutně nevnímal. Pineapples, oranges, bananas, coconuts, pomegranates. Pineapples, oranges, bananas, coconuts, pomegranates.
ananasí, ovoce, komu jsem měl řeky? Tak za kolik, báby? Za kolik, báby? Takže to ona má nějakou zavařeninu jenom. To není ono, ne? Nebo je? Je to ono? Je zavaření na to, co myslíte, nebo ne? OK. Kolik to stojí? 32 korun za zavařeninu. Jedině všecko, vole. Nice. Zár. Já to zkusím, jak se to používá, jo. Uděláme to někde znova. Dobře, vrátím se. Já jsem hlavně ujížděl, protože po mě někdo střílel, tak jsem myslel. Já tu hru neslyším, chápete to? Já tu hru absolutně neslyším, víte to? Proto jako nevím, co se děje. Ale tu babu, ty pičo, babu měla tequilu. Nice. No, vem tu babku do auta. Jak to mám udělat, jde to? Nejde to. Ne. Je to dobrá. Ale je to dobrá hra, hrajte ji. Můžete něco ukrást? Vaška. Já, to auto je jak klep na zaklínačovi, ty vole. Mám asi nový alert na 500 kč, sexy. Tudy ne, amigo. Nemůžem to auto třeba rozebrat. Tak tohle auto si nikdo nevezme. Já namrknu pak, jo? Až dohraju tady ten skvost. Promiň Tomáši, bohužel nemůžeš. A jak se ti to líbilo, Resident 3? Já jsem u toho docela honil, mi se to líbilo, mega. Jsi to taky dohrál, ne, srstko? Nech nazdar prcinko, bohužel prostě teďka musíš sledovat tady tuhle tu skvostinu. Přišel si konečně na pořádnou hru, ach jo. Já tak trpím, ty vole. Ten otáčko měl vždycky prostě, kdybys prostě furt radil. Tady kdybys měl prostě 20 kvaltů, jak v nějakým kamionu. Teda kamionu, v nějakým autobuse. Hlavně hoši, jedeme furt 0 km za hodinu. Jako připadám si, takže jedeme jako nulu, protože to trvá jak psovi straní. Já chci tu lepší mapu.
to udělal zase. Ještě myslím, že jsem zavítal do džungle, to je konec. Do píči, tak to jsme skončili. Odsud už se nedostanu nikdy. Odsud už se živej nedostanu. Kurva. Jo, počkej, to je tady někde, to je tady někde v horách. To má být. OK, čau čau. Papík. Tady si dali takovou práci, prosím za to. Počkej, o čem to zase mluvíš? Jo, počkej, ale já se snažím tu cestu najít, vole, já jsem tady dezorientovaný, já jsem tady nikdy nebyl na rozdíl od vás. F7 určitě. To naše auto, ten kopec prostě nevyjede, hoši. Prostě máme málo koní v podkapotu, aby jsme překonali tohleto převýšení. Jak jsem kurva dokázal zase přijít na to, jak se dělá ta lepší mapa, ta navigačka. Jak jsem to kurva udělal? Nevím. Je podle toho kompasu jsem měl úplně dobře, teď jsem něčeho narazil, nebo co se stalo. Dobře, pistolní kuzmí čtecí, jo? Myslím, že je. Všechno se chcete ničit. Rozumím centrálu. Přepínám. Tady si Mír Gercha. Někdo jde? No, tam se to dělá, máš rek? Tam se to dělá. Co to je za borce? To je vláda, aha. Mě líbí, že mě někdo střílí, ale ani nevím kdo. Ale myslím, že jsme vyhráli, hoši. Jako skoro, no. Dobře se to hraje. Ty pičo. No. Tady neumřeme, hoši. Musíme bojovat. Aha.
Pěkně. Ještě já jsem si to savenul. Jo, počkej, mě teďka trošku padal net, proto to možná lagovalo. To bylo docela roztomilý, jo. Mě padá nějak nejdelší. Trošku. Nevím, co se stalo. To je vlastně tam přijel přes keře. Jako kdyby se nechumojilo. Náboje. Já jsem nezabil ru... Aha. Dobrý. Ale dobrý. Podle mě byl ten, který se měl zachránit. To podle mě byl ten bod, který jsem měl zachránit. Dobrý, tak ještě jednou, k velkému úspěchu. Takže to je ten rukojmí, toho ne. A musíme ušetřit. A to jsou ty včely, co mě dávají damage. Ups. Dobrá práce, Matěj. Vem to. Dík. Ne, nehaž to tam, Matěj. Takže viděli jste ten one tap? Zjistil, že můžu skoupovat levý. Nevím, jestli je to k něčemu dobrý. Ty vole! Umři! Jsem zase dostal rek. Zjistil, že ten digger docela k hovnu. A to nevadí, je v pořádku. Česká zavarovačka. Hrveš. Jo, to musíš stát, abys mohl skoupovat. Nice. Já se asi zabiju. To bolí.
Jo, už jsem skoro na konci, Jsem se díval na nějaký let's play. Borec měl 30 částí v tom let's play, než tady tu hru dohrál. Jako nedivím se. Jak si prdel ze mě, nebo... Aha. Já už nemůžu, hoši. To by měl, ty vole. To je strašný peklo. Teď trpím jak svině. Vyhulím ho u kolena. Kde je ten kokotko? Nemůžu, já nevidím. Kde seš? Nevím, vole, jdem do auta, jdem pryč. Debil. Takže kondice, ne, dekadence, upotřebení 53%, upotřebení 61%. Tak. Let's go. Pojď, Gringo, kde seš? Kde ten kokot? Říkej, že je mrtvý. Kde je ten borec? Asi umřel, nebo já nevím. Mě zase nějak padal net teďka, nevím proč. Musím mluvit.
či jsme v pohodě, nebo to ještě nějak padá. Mám něco s internetem. Kam zase zmizel ten člověk? Já jdu pryč. Občas zásek. No, zase to padá. Já stejně půjdu asi spát, já jsem strašně rozbitej. Až tady jako jen tak chodím a jsem strašně rozbitej. To já slyším Windows, musím to savenout. Ty pičo, kde jsou? Ježišmarja. Jo, všechny možné. To je žhavej, brácho. Celý žhavej. Musím držet to zetko, jak mám vyplej motor. Hehehe, boj. Je to obtížné držet zetko, když zřídíš. Ale dá se to. Za to spotřebu to stojí, ty vole. Aha, já jsem věděl, proč to mám savenout. Já jsem věděl, ty králo, kde to je? Dívej, zase mi to spadlo. No já stejně půjdu asi spát, tyvo, já jsem fakt unavený. Stejně mi padá ten internet, takže je to na hovno. Takže to nebudem hrotit. Asi mě zase zhodili kluci z Twitchu. Viděli ten můj úspěch, tyjo, u cesty do pekel, ty vole. Tak mě to prostě zhodili, ten Twitch. Zítra pokračování, že? No jistě. Celý žhavej, tyjo. Těším se na to jak nikdy.